já jsem Leoš Šubrejka a dneska tady Šubrejko z Minecraftu, dneska tady mám další díl z kraftění do nejlepšího TNTčka ever s Martinem. Ahoj. Martin už vykraftil ty obsidiany, moc se to úplně tady zažral, hej, ale nějak jsme to teda udělali a jdeme to tam placenout teda, ne? Hoď mi jedno, Lachy. Přesně tak, jo, tady máš. Tvý druhý ruky. Dobré, o. Jo, a když jste udělali tadyhle ten obsidian, tak se vám hodí, že jste udělali Ice Bucket Challenge, což třeba jako totálně vůbec jako nechápu proč. Nevím, jako, ale počkej, na... Proč to na tom, jakože mám napsáno, jakože obsidian, ale nejde to tam placenout? Chápeme se? Jakože... Ne? Hele? Jo, jakože na obsidian to jde placenout jenom. Jo, takže počkejte, a teda zkus to... Zkus, zapal to. Oh, fakt, že jo? Tak, můžeme jít do nedru. OK, přesně, jdeme tak. Do nedru. Lidi, samozřejmě, pokud se vám bude líbit, nezapomeňte hodit like, když tady bude 1000 lajků, bude to parádní. A... A teď nevím, jestli to je předgenerovaný, ale typuju, že asi ano. Čuž tam, jak ta lava je dole pokrytá, abys tam nemohl spadnout. Hele, počkej, tady máme... tohle to může ničit, že jo, netherrack, takže když to hodíme sem a necháme to vybouchnout, tak yes. Dostaneme netherrack, můžeme jít teda kouknout, jestli chceš i dál. Kouknem se, no. Jestli tady, jo, tam ale pozor, je tam spavner, takže zase musíme dát taky pozor, aby jsme nechcípli hned na blaze. Nebo to ne, to jsou vydrskeletoni, ok. Ale určitě to pokračuje, ne, tam to končí. Tak v podstatě můžeme teda farmit netherrack a wither skeletony. Kdyby náhodou teda. To už asi stačí, ne? Nebo nevezmeme víc možná těch netherracků? Stopro bych vzal nějaký ještě další. Protože ono by si myslel, že by se určitě jako hodilo, protože přece jenom nechce se nám furt chodit zpátky, víš co? No aspoň mě se teda nechce chodit furt zpátky. Já jsem celkem zdravě hydává, ti vůbec damage ten... Já právě, že blízko toho nejsem, počkej, tak zkusíme. Ne. Oho. Ty můžeš být u toho, jak blízko chceš, je úplně v pohodě, takže paráda. Tohle je super. OK, tak jdeme teda zpátky, jdeme teda zase craftit další věci. Máme nejvíc 100 dolarový TNTčko, takže bychom se dneska mohli nějak rozhoupat. Mohli bychom teda udělat tisícový TNTčko, máš vůbec nějaký recept na něj nebo ne? Máme právě že recept na něj, můžeš si kouknout do truhly. Jo, ok, tisícový TNTčko, to bude obsidian a flint and steel, 6x6 crafting table a 4x4, teďko to nevidím, dej 100 dolarový a teď Martin sebral, že určitě. Jo, tak to promiň. Já, dobrý, kompresovaný. Gold orečka. A koukám, že kompresovaný ten netherrack. Jo, počkej, hej, já jdu odbouchnout nějaký ty kouly, ať máme. Teda pokud ti můžu nějaký koul teda samozřejmě zničit. Ne, nemůžu, ty musíš mi hodit krumpáč. Jo, promiň, mohli bychom si nějaký udělat svý, ne? Když počkej, my vlastně nemůžem. Právě, to je to nejhorší, ty nemůžeš tady vůbec kraftit, ty nemáš žádnej ten, žádný dřevo, nic prostě, že nemůžeš si vykraftit vůbec nic v podstatě. To je celkem škoda. Kdybych si jen chtěl vykraftit podělaný krumpáč, tak to můžu, že jo? Jasný, no. Ale teda vypadá to, že ty wither skeletony pak budeme potřebovat. Tady vidím compressing machine, že tady je recept na ně. Jo, a nejde to na ně na jejich hlavy, že ne? Tři hlavy. Ne. Tři hlavy a stane se z toho Nether Star. Tak to je fakt paráda, no. Dobrý, tak já mám teda coal aspoň, takže já to tam hodím. Tady máme zase cactus green. Já tam hodím teda ty goldy, ať můžeme teda udělat nějaký goldové věci. A měli bychom teda zkompresovat asi teda ten netherrack, takže... Přesně tak, vidím to nápodobně. Jo, já se do toho vrhnu. Už se mi to hodilo do inventáře, takže dobrý. Tohle to je všechno, co jsem měl, hodím ti zbytek. Takhle a takhle. Přesně. Jo, a hele, ještě tím pádem v tom případě můžu mít... Ještě o jedno navíc, takže super. Hop. Jo, udělalo se to, super. Máme celkem problém se tam trefit, boha. Boha. Děkuje, no. Zase se mi to hodilo k těm 10, ale když v podstatě k tomu takhle přijdu a hodím to do toho, tak je to easy. Dobrý, tak už jsem asi přišel na to, jak to tam dávat. A jinak zkoušel jsem to lidi i bochcat, že bych tam hodil přímo třeba 14.
a fakt mi to nevzalo. Na Fera to prostě dělalo jakože ne, je to moc velký. Přesně tak. Jo, hele, mám jich 8, těch kompresovaných, co potřebujeme dál teda? Mám 4. Potřebujeme 4, ty to, potřebujeme 4 a potřebujeme 8 gold oreček, nebo golden goldu. Takže já jsem hodil to. Jo, a ty 4 slimeový mám taky u sebe, když tak by the way. Taky. Okej. Okay. Hele, tak počkej, já to zkusím dneska tentokrát vycraftit já. Jo, vem si to. Hoď mi ty gold orečka, já to hodím. Musím to asi hodit takhle napřímo. Přesně, obrátně. Jsem to tam dal takhle a goldy, yes! Tisícový TNTčko, lidi, je to tady, máme tisícový TNTčko, tím můžeme ničit Diamond Ore a dělá 7 attack damage, Martin, tady máš a můžeme tím, můžeme to dávat na Stone a Sandstone. V tom případě to můžeme teda dávat i dole na ty slimy, pokud se nemýlim. Skláně. Nice. Máme diamanty, poprvé konečně. Tady taky, můžeme hodit. Skláně, mi mě zajímalo, jako jestli se to teda taky zresetuje nebo ne, protože mi aspoň teda přijde, že se to nechce zresetovat. Jo! Hele. Paráda. Zrovna jsem to řekl, jestli se to zresetuje a už se to resetuje. Tak, tím tohoto. Pozor, mám si odbouchnout tady diamanty. No. To by bylo trošku blbý. To teda. A teda pak potřebujeme 1000. Ne, počkej, teď máme 1000. Máme teďko 1000 stejno. A... Co teďko tam je dal? Jo, teď tady je 6x6 crafting table. 6x6. Už. Počkej, tak co na to potřebujeme? Potřebujeme 4. Jo, tady koukám, že potřebujeme ty goldový upgrady. Ty tam máme jenom 3 do háje, takže musíme udělat upgrade na 4x4. To je tady tohodle. Takže, jeden slime upgrade, cobblestoneový ty, víš co, ty vylepšený cobblestony a sand. Jo, těch mám zhruba 40, takže můžu kompresovat. Dobrý, tak nebudu se ptát. Beru ještě ten sand, takže já dojdu ještě tady dolů rychle. Pokud teda nevím, jestli máš sand nebo nemáš, ale radši to mám 9 právě. Ne, jo. Ne, 9 sandů. Mám 1 cent. No, právě tak jsem radši proto zašel, potřebujem 4, že jo? A jdem to teda nějak udělat. Takhle, vycraftíš to nebo mám udělat já? To asi jedno. Počkej, jo, ty jsi si to asi vzal trošku. Tak tady máš sand, a když tak to teda udělej, jestli máš teda ty slime upgradey, nebo ty slime upgradey, ty upgradey na 4x4, boha. Ti to můžu ještě tak hodit, tady ty máš upgradey ten... upgradey na 4x4, jo, my potřebujeme vlastně ten základní. Máš tam ten recept, co ti ho teďko hodil. Jo. Ale tady je možná problém, nemáme ty slimeový upgradey, no, ty zelený. O to jde právě, to jsem si myslel, že právě máme, ale vypadá to, že nemáme ani to. To je hrozný, že vás to takhle nutí, prostě, že musíte mít vždycky všechno. Jo, takže potřebujeme ty slimy, no. Ty mám. Nebo jeden slime chceš, nebo? No, to stačí, tohle to úplně stačí. Dobře, tak on to teda Martin udělá. Tak. Nice. A potřebujeme 10. Hodíme to sem. Jo, to tam. Převedeme. A pálený kaktusy máme? Já mám jeden kaktus, ale můžu ho tam hodit, aby se to vypálilo. Jo. Ty jsi tam hodil teda taky další, ale no možná to nepotřebujeme tolik, tam nechám hezky takhle dva, tu máme jenom jeden ten cactus green máš tady, ten já jsem udělal. Jo, tak to se hodí. A měl bys to mít teda hotový. Přesně tak, takže, ne, já potřebuji 2x2. Ten je dál, to je 1x1. Sakra. Už to začíná být trošku bordel, fakt je to docela dost náročný, než to vycraftíte, hej. Jako je, no. Ale, okej, no, počkáme na Martina. Tak, yes. Teď potřebujeme 4x4, to potřebujeme 3x3. Jo. Pum, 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 pum. Kompresovaný cobblestone. Počkej, to je 5x5, viď? Upgrade, viď? To je 5x5. No, ne, to je 6x6. A my máme 5x5. Nemáme? Že jo? 5x5 právě tady asi není. A potřebuji jeden diamant. Vypadá to, že není. Okej, okay, diamant mám. Jeden? Tady máš. Jo, jenom jeden. Tak.
Tak asi. A asi máme fakt, to. Asi fakt 5x5 nebude, to je docela zajímavý, ty kráso. Tak kam to hodíš? Na čtyřku? Budu muset. Well done. Well done. You made a 6x6 crafting table. Check out your new recipes. Paráda. Máme tady nový recepty tak, zase. Tak a dostali jsme nové recepty na 100 tisícový TNTčko. Yes. A 8x8 ten? Jo. No a pak bude samozřejmě milionový TNTčko a už to úplně totálně vidím. Dobře. To masakr. Tak jo, tak si uděláme teda to 100 tisícový TNTčko a koukal jsem, že tam potřebujeme teda asi hodně gunpowderu. Takže já jdu rovnou hned na ty creepery, ať to tady teda naberu. Protože tohle to bude hodně nadlouho. Jaj, všude zabíjej. A vlastně mi to nic neubírá. Mi spíš jen šlo o to, abych já dostal ten... Ty diamanty, věc. No tak počkej, tak já jdu teda já nějak... mám 7 diamantů, jestli chceš, kolik potřebuješ, nebo 6 mám u sebe. Potřebujeme 8 právě. Tak, ještě sežen 2 teda, no. Já ti můžu dát 6. Dobrý, zehnal jsem. Do budoucna jich budem určitě potřebovat zase jako víc, jako to ne, že ne, jo. To na 100%. Sakra, hej, se tady vybouchnul. A jinak, kolik že přesně těch gunpowderů potřebujeme? Potřebujeme 16. 16? A ty máš u sebe nějaký, nebo ne? 3 mám jenom. Tak já mám 2, no, tak to je paráda. To bude no, zajímavý. To bude na chvilku, to bude chviličku trvat. Protože mě se tady třeba žádný ty creepři nechtějí vůbec jako spavnout, jako abych se přiznal. A když se mi spavne, tak se mi odbouchne hned, ty krása. No, paráda, hoši. Jo. Parádně jste se odbouchli, děkuji mnohokrát. Jsem velice poctěn. No, já nechám, proč mi sakra odbouchnul, když tam prostě jsem nebyl, jej. Furt ten skeleton ke mně chodí, boha. Tak, pojď, jeden, dva, no a odbouchnul se, boha, byl jsem moc blízko. Ou, tři creepři. Pojď. A mě do toho se tady ještě spavnou furt neustále skeletoni, který neustále furt se tady snažej po mě vystřelovat. Mám 3, no, wow. To je parádní. Já jsem už jak ježek. Tak. No jako ono. Lidi, dejte nám možná chvilku. My možná asi tady ten gunpowder nějak tady nazbíráme, protože to fakt bude asi chviličku trvat a hned jsme zpátky. Tak jo lidi, máme. Jak jsme se úplně mimo. Máme všechen ten gunpowder, který jsme potřebovali. A máme teda tím pádem všechno, ne? Potřebujeme jenom ty... Počkej, kolik mám diamantů? Proč mám sekret jenom 4 diamanty? Jo počkej, já jsem ti říkal, že mám u sebe. Sorry. Jo, dobrý. To jsem ti zase ještě nedal. Dobrý, máme teda všechno, co potřebujeme a už můžeme konečně craftit ty lepší TNTčka. Konkrétně diamantový, který jsou fakt jako docela... Hustý, abych se přiznal, vypadá fakt dobře. 100 tisícový TNTčko. Ne asi. Bože Maria. Jak velký boom to udělá, by mě zajímalo. To bude hodně hustý. A ale... mám to tady. Oh yes. Tak. Jinak jsem chtěl říct, že tady se nám potom odemkne zóna, když budeme mít to milionový TNTčko, takže budeme moci jít tady tudy a uvidíme, co se nám tam udělá, nebo tam ukáže, spíš takhle. OK. Milionový TNTčko. Co s tím můžeme zničit? Můžeme tím zničit emeraldy a redstony. Takže když půjdeme sem, tak nám to teda zdá emeraldy, ok. Jo, to bychom vlastně se mohli kouknout, co vlastně potřebujeme na další to, na další vlastně crafting. Jo, to bychom mohli, já tady koukám, že mám docela dost těch redstoneů, tyjo. Ale beru další. Pojď se kouknout. Jo, je to hodně, nebo jak? No, říkám, pojď se kouknout. Radši. Počkej, tak já jenom tady doberu ty věci, co jsem teď nechal vybouchnout. A, okej, okay. Ukaž, co tam potřebujeme. Dobře, potřebujeme redstone bloky, to není problém, já už mám redstone teda hodně. Potom potřebujeme 2, 4, 6, 8 emeraldů a 4 diamanty. Takže diamanty si vezmeme hned, to já to tady jenom nechám teďko respavnout. Emeraldy, těch mám 5. Takže to bude během chvilky. Ono to zase tak těžký nebude, hele. Asi si myslím. Prostě tak nebude. Alespoň díky bohu za to teda. Takže dobrý, to bych měl teda ještě ty diamanty vezmem. Bum. Ale my nemáme 4x4 upgrade. Jo. Ten tam někde bude, ne? Nebo ne? Na ní. Ne?
masáka, to není moc dobrý. Počkej, kolik těch diamantů 4 byly, viď? Myslím, že jo. No a tím pádem odbouchnu tohleto. Emeraldy tím pádem mám a měli bychom jít teda tím pádem jakoby asi dostatek za všeho. Teda krom teda toho upgradeu tady na tyhle ten, no, na tohleto prostě jednoduše. Takže počkáme, než to teda Martin ještě teda udělá a můžeme teda už začít craftit. Uděláme teda přesně upgrade na konečně nejlepší krafták, co tady je, což je 8x8 a potom už hezky jenom budeme craftit nejlepší TNTčko, na to se docela těším. Přesně tak. Yes. Jo, já udělám teda rovnou ten redstone, nebudu tady tak otálet. Šup, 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 šup. Jo, takže co všechno potřebujeme? 8x8 tady. A jo, potřebujeme teda hnědej, zelenej, žlutej a modrej. Jo, všechno máme. Docela dost to je. Přesně tak. Tak, já už mám třetí. Diamanty máš, doufám, taky. Jo, jo, ty mám 4. Potřebujeme 4, ne? Jo, 4 potřebujeme. To je víc než dostatek. Ok, jo, tady máš teda 4 redstony, tady máš 4 diamanty a tady máš 8 emeraldů. Takže zkus to tam teda hodit. Jo, to je všechno, co potřebujeme. Takže právě. Hodíme tady to na strany. Hodíme tady do rohu diamanty. Yes. Hnědej, zelenej, žlutej a modrej a aha, 4 bloky. A kátera by mě zajímalo. Yes, jak je to duhový. Duhovej krafták máme, lidi. Well done. A? You made an 8x8 crafting table. Paráda. Check out your last recipe. Poslední recept. Oho! Co to? Aha! Ne! Já tam vidím tu Witherstaru, můžeme jí nějaký craftit? Jo, to je z těch 3 vidrhlav. Dobře. Hele, jinak, bounů máme hodně, to je 3, 6, 9, 12. Já jich mám 18, takže to je v pohodě. Pak potřebujeme, ty kráso, kolik toho gunpowderu potřebujeme? 20. To si děláš srandu, dobře, takže budeme zase tady grindit gunpowder. A 2, 4, 6, 8. Goldu mám 4 gold ingoty. Máme tady ještě někde? Jo. Dobrý, je tady někde. 8 goldů máme, to je v pohodě. Ještě něco? Gold, diamant potřebujeme, takže já to rovnou ještě seberu, ať už to tady máme hotový. Ať už to máme připravený. Jeden diamant tam je, nebo dva? Dva diamanty. Ok, tak počkám, že 110 to je. Nice, díky moc. A bum. Hezky se vezmeme teda ty diamanty a půjdeme teda konečně už teda zase do nédru a budeme teda ničit ty Wither skeletony a budu vidět začít toho loket, hej. Dobrý, to bychom měli a už jenom teda diamantový TNTčko a Wither skeleton hlavy 3. A pak teda gunpowder, jo, jako nebo ještě nadlouho to potom s tím gunpowderem asi lidi potom přesně zase, tak, zase asi střihnem, no. To bude na hodlo, na hodně dlouho, ale teďko spíš na hodně dlouho bude i to, že jako s těma vidrama, že budeme dostávat ten vidr. Přesně tak. I když dobre, zase máš to, máš ty diamantový TNTčka a ty způsobují, co tady čtu, 7 vlastně damage, ne? Nebo kolik? Možná víc? No vlastně to nekonečnou šanci na fortune? Vidr skeleton dropy, takže podle mě, když to odbouchneme, tak nice, dostaneme prostě ty hlavy. Jo, odbouchni to. Ok, počkej. Yes. 3 hlavy. Já mám jednu. A počkej, já ti tady třeba vůbec nevidím. Já mám 2. Ježi, tam třeba nevidím vůbec. Počkej. Já ti na Fera nevidím. To je divný. Ty mě vidíš? Já tě vidím, běžím za tebou. Aha, tak počkej, tak já jdu teda do zpátky tady. Třeba se to teďko resetne, já nevím, jo? Jo, ty už jsi tady. Nice, teď nevím, jenom chviličku počkám. Nevím, co a to sakra to bylo. Bylo to nějaký divný. Jinak, ty máš teda 3 vidr skeleton hlavy, jsi říkal. Přesně tak. Takže ne, 2 mám. Sakra, já jsem si chtěl dát na sebe, tak nic. Takže 3 hlavičky. Jo. Pum. Zmáčkni to a mám Nether Staru, paráda. Whee! Jinak tady máš nějaký drop evil. Co to je?
Nevím. Drop of Evil? Boha. Vůbec něco z nějakých modů určitě. Emilův drop, no. No, lidi, zase jak jsem říkal, dáme teda chvilku asi zase pauzu, jdeme teď s Martinem nafarmit nějaký ten gunpowder a za chvilku jsme zpátky. Tak jo lidi, máme to, komplet, mám 18, Martin má 22. Jak by to hoď, Martine. Tak vem si to, Já to zkusím vycraftit všechno, kdy máme 8x8 je tady. Já vím, jak se to teda kraftí přesně, ukaž to tam. Máš to tady. Je. Takže si to vezmi. Crafting table, dej. Počkej, to je 100 000ový? Já jsem ti to hodil. Jo takhle, já jsem to neviděl, pardon. Už to pohodě. Vidím. Dobré, toto si hodím sem, 8x8. Fu, tak jdem to teda jak vycraftit, takže jo, hele. Gunpowder úplně nahoře, gunpowder úplně dole. Tady dva, Gold ingoty takhle. Dobře, teďko potřebujeme, jajda. My nemáme 4 ty redstony, hej. 4 redstone bloky, ježiš. Jo, námčkej, já jsem tě teďko vyhodil. No očkej, já mám dokonce i dost redstone tady, na, jestli chceš, vem to. Jo, to bude stačit. Zkus to, když tak, já myslím, že tady hodím další věci. Tohleto, tady mám tu netherstaru a jo, ještě ty bony, že jo, takže to je takhle. A měli bychom to teda mít. Poslední věcička, teda jsou teda jen ty 4 redstony a máme to. Přesně tak. Jsem hodně zvědavý, jako jaký boom to bude dělat. Hodně jsem na to zvědavej. A hlavně se nám budem krytelová zóna. Tady máš 4. OK, hodím to tady takhle do těch rohů a udělal jsem to správně? Nic mi to tady ječko neukazuje, udělal jsem to správně nebo ne? Myslím si, že jsem udělal správně. Neprohodil jsi nějaký věci? Nevidím nic, že bych něco prohodil. Jo, ty tam nemáš jednu kost, napravo. Ježíš Maria, a jo, já si úplně říkám, WTF, jako proč to nejde? You actually did hit. Máme to! Nice! Počkej! Bo to má abilitky? A získal jsi to taky nebo ne? To. Já to nemám. Já jsem právě dostal jenom jedno, ale mě to tady ukázalo, že jsem měl dostat dvě, tak proč mi to nechce dát druhý, hej? Celkem na fera, jako nevím. A hlavně mi to teda sebralo všechny věci, abych se přiznal. OK. Hodně hustá zóna. To bude hodně zajímavý. Je povoleno to. Co? Že bych si to dal. Je takhle, jo, Martin si to chce odbouknout. Ale počkej, koukám, že... koukám, breaks everything instantly kills mobs a place down and light, nebo... Co se tady vůbec psalo, že... Press F on your TNT to cycle through abilities. Když dám F-ko, jo, ono mi to vymění. Ty máš spoustu jiných TNTček díky tomu. Oh. OK. No počkej, já teďko nevím, jestli když ti to vyhodím. Na, zkus to. Jo, počkej, já mám dost. Hej, nice. Když dáš F-ko, taky ti to dělá, ne? Jo. OK. OK. Dobře, počkej, takže hele, pozor. Standardní TNTčko, jo, ale já nemám třeba jako zapalovač. Máš zapalovač? Nějako zapalovat se brali, víš, o to jde? Jo. Zapal to, schválně. Zkusíme to. No, ou. Co to? Dobře, takže tohoto dělá klasické TNT. Když dáme další F-ko, takže to je Fireball Spavner, už jsme viděli, takže můžeme dát takhle a... bum. Bum, paráda. Další je TNT granát. O! Oh! Martine! Pojď sem! Že, jak vidíš, někdo TNTčko letí, ne? Prostě, co to je? OK, hustý. Hustý. Když dáme F-ko, tak je Miner TNT. From me to mine. Že to zničí všechno. WTF? Počkej, když to hodím takhle. OK, to je hustý? Já přišel o ten tečko. To by se už nedalo další? Zkus dát F-ko, dej F-ko. Já právě že nemám.
Aha, to je divný. Tak, rip Martine. Velmi ti lituji. Takže si to na mě odpálil. Ano, to bylo jakože velmi ti lituji a to máš jako odměnu. Ne, no, vem si TNTčko, já mám zase další. Ale musím říct, že tohoto Rainbow TNTčko opravdu vypadá hodně dobře, hej. Takhle ty schopnosti tak. A takhle, ty, hej, to vypadá hodně dobře. Ale, ok lidi, já myslím, že tady to můžeme asi krásně ukončit, doufám, že se vám tady jako líbilo. Bylo to teda trošičku delší, než jsme teda očekávali, ale nevadí. Na ty dva díly to krásně úplně ideálně vyšlo a asi tak, my se uvidíme někdy příště u dalšího pokračování, zase z něčeho jiného, až budeme třeba se něco kraftit, anebo, nevím, prostě z nějakého simulátoru, chápeme se. Takže tak. Asi tak, mějte se zatím, čus. Ahoj.